A to je muž v domácnosti. Manga, která může trošku mást a naprosto úmyslně máte svým uh, s vzevřením a já vám ukážu i tady, jak vypadá vevnitř. Je to komediální záležitost, u které jsem se jako natřískal a už jsem viděl několik čtenářů, kteří fakt jako u toho doslova jako brečeli smíchy a je to opravdu jako velká věc, protože i anime, které taky můžete vidět na Netflixu, tak je bombastické a je to v podstatě taková humoristická fraška, a to myslím jako naprosto jako chvalitebně, kdy se největší zabiják Jakuzi stane mužem v domácnosti a vlastně bojuje s tím životem mužem v domácnosti pomocí skillů, které se naučil jako největší zabiják Jakuzy a té mafie. Je to strašně vtipné, opravdu jako ten humor funguje to dospělé a jako za mě jako totál mega doporučení. To byla jedna z licencí, o které jsem jako skákal radostí, když jsem se dozvěděl, že to budeme mít, protože to je jako úplně, úplně super. Jo. Já jsem z toho nadšený a je to pro každého z vás, je opět jedno, jestli čtete mangu nebo ne, tohle vás prostě bude bavit, pokud máte rádi propracovaný, chytrý příběhy, mě to vlastně připomněl, Já jsem se o toho smál, asi podobně jako u Great Teacher Onizuka. Třeba to mě, to mě tak připomnělo, to jsem před lety, vlastně když jsem to objevil, tak jsem z toho byl vlastně úplně ústřelený A tohle je prostě umí asi fakt jenom jako Japon, Japonci. No. Takže muž v domácnosti, to je prostě ultra, mega, ústřel Přečtěte si to, napište o tom recenzi na sociální sítě. Já vám garantuju, že vás to bude bavit. jo Je to fakt jako mega, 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 mega. Takže. Takže tak, no. Je to fakt dobrý. Je to hrozně dobrý. Právě jste sledovali s největší pravděpodobností nějaký výstřižek z mého livestreamu a pokud si přejete, aby vám neutekly žádná má nová videa nebo právě ty livestreamy nebo ještě lépe nové díly podcastu Rozletna, tak klikněte na sledovat tady na YouTube nebo mě najdete třeba na Spotify, kde je právě podcast Rozletna. Jmenuji se Adam Pícha a mějte se krásně. Ciao.